Odpor bezpilotních systémů vznikl teda k 1.1.2020 a takzvanou transformací roty bezpilotních prostředků 102. průzkumného praporu. Je teda rozdělen jinak na velení a řízení čas, štáb a středisko taktických bezpilotních prostředků, rotu malých bezpilotních prostředků a rotu malých bojových bezpilotních prostředků, včetně roty logistiky. Momentálně hlavním úkolem samozřejmě připravovat se na počáteční operační způsobilost praporu, která je daná k 1.10.2020. Naším prioritním úkolem je teda stabilizace personálu, nábor a výcvik. České bezpilotní prostředky působí samozřejmě v úkolových uskupeních armády České republiky. Od roku 2015 jsou tyto prostředky nasazeny na území Afghánistánu pro podporu našich jednotek, což je předpoklad, že v budoucnu dále nasazení bude pokračovat. Samozřejmě dále jsou nasazovány pro potřeby i součinnosti s integrovaným záchranným systémem, pokud se bavíme o použití na území České republiky.